Sector has been secured. De? Dobrze chodzimy. Stary pniło z terenu. Oh fuck. One jedą za mną. LOL. Jo. Typo, LOL, tak to byl hodně špatný, ale tohle jsem neměl streamovat. Co to bylo? Tohle jsem neměl streamovat. To jsem fakt neměl streamovat. Co to mělo být? To jsem fakt neměl streamovat. Jak se dostal za mě, Zlato? To jsem fakt neměl streamovat tohle. Ty jsi mohla být naživu. Kdyby tím nebyl kokon.